Homo sapiens sapiens je natolik sapiens, tedy natolik moudrý, že umí na pozdější dobu uskladnit skoro cokoliv. Od potravin, přes pohonné látky, vzpomínky, historii, až třeba po digitální data. A v současné době věnuje velké úsilí smysluplnému skladování elektrické energie. Samotnou výrobu elektřiny zvládá lidstvo bravurně. K její výrobě používáme jednak tepelné a jaderné elektrárny. Jsou výkonné, jejich provoz a vlastní výroba elektřiny je relativně levná. Ke svému pohonu potřebují nositele energie uhlí, plyn, biomasu nebo jaderné palivo. Princip výroby energie je u obou typů stejný. Spalováním v tepelných elektrárnách nebo štěpnou reakcí v jaderných vzniká teplo, které ohřívá vodu. Ta se mění v páru a roztáčí turbíny generátorů. Tradá elektřina je na světě. Samozřejmě, jste už zaregistrovali skleněné pole nebo kopec plný větrníků. To jsou další z typů elektráren. Fotovoltaické elektrárny pracují na principu, kdy se v solárních panelech mění sluneční záření na elektrický proud za pomocí fotoelektrického jevu. Naopak větrné elektrárny pracují na podobném principu jako ty tepelné a jaderné, ale místo paliva roztáčí lopatky rotoru a generátoru vítr. A nakonec máme vodní elektrárny, které mohou být používány i jako záložní zdroje. Mohou pomáhat vyrovnávat momentální zvýšenou poptávku, ale jejich okamžité využití závisí bohužel i na přírodě. Na stavu vodní hladiny. Sucho hold turbínu neroztočí, že jo? Tak, elektřinu máme vyrobenou a co s ním dál? Máme jedinou možnost prodat ji. To znamená, dodat do sítě. Ovšem, spotřeba elektrické energie závisí na tom, jestli je pracovní den nebo volno, jestli je den nebo noc, teplo či zima. V časech enormní spotřeby se musí najít zdroje na její pokrytí a v době jejího přebytku zase místo, kam sní. První, co se nabízí k ukládání energie, jsou akumulátory. Podobné těm, které se používají v autech nebo klasické baterky. Tuškovky, bušty, plochý, kulatý, baterie je dnes celá řada. Liší se výkonem, jestli jsou jednorázové či dobíjecí. Ať už olověné, vanadové, zinko-bromidové, sodíkovo-sírové nebo litiové. Co si budem povídat, takovéto skladování energie není cesta do průmyslového použití, jak technologicky, tak i finančně. Nedaleko našich hranic německé obci Neuburg Wald zkoušeli ukládat energii z vlastní solární elektrárny tak, že ve chvílích, kdy svítilo slunce na plný pecky, jí poháněli elektrolizéry, které rozkládali vodu na vodík a kyslík. Oba plyny pak skladovali v tlakových nádobách. Ve dnech, kdy slunce nesvítilo, chemickou reakcí obou plynů v palivových článcích dokázali ti kluci německý vyrobit opět elektřinu. Pokus byl úspěšný a dokázal, že to funguje. Bohužel ale dokázal i to, že elektřina dodávaná tímto způsobem byla desetkrát dražší než odběr z klasické energetické sítě. Takže i tady chybí ta na začátku zmiňovaná smysluplnost. Nejefektivnějším známým řešením ukládání velkého množství energie jsou v současnosti přečerpávací vodní elektrárny a podzemní zásobníky na stlačený vzduch. Přečerpávací vodní elektrárnu, kterou se může chlubit i naše země, naleznete v pohoří hrubého jeseníku nedaleko Pradědu a jmenuje se Dlouhé stráně. V principu se jedná o dvě vzájemně propojené nádrže, z níž jedna je umístěna výš a druhá níž. To proto, aby voda při samospádném průtoku z horní nádrže do spodní získala maximální sílu k roztočení lopatek turbíny. Ve chvílích zvýšené spotřeby elektřiny je schopna přečerpávací elektrárna vyrovnat výkyv v dodávkách skoro okamžitým spuštěním v řádu desítek sekund až minut. A elektřinu je schopna dodávat v řádu hodin. V noci, kdy je elektřiny přebytek, vyženou elektrická čerpadla opět vodu do horní nádrže. Zde energie ukrytá v síle vody čeká na svůj okamžik vypuštění. Bohužel už není moc míst, kde by se takové dílo mohlo postavit. Podobně se dá energie získávat i ze slačeného vzduchu. Stačí vám k tomu díra v zemi. Ideálně bývalý důl, který ale musíte pořádně utěsnit. Za mnou noční elektřinu do něj přivedete kompresorem vzduch. A když je potřeba, stlačený vzduch se uvolní potrubím se přivádí do turbíny, kterou roztočí a připojený generátor vyrobí elektrickou energii. A aby se zvýšila účinnost celého zařízení, tak se stlačený vzduch, smísený s malým množstvím paliva, přivádí do spalovací komory, kde hoří. Spalování pohání turbínu spojenou s generátorem. Naší poslední energetickou zastávkou budou setrvačníky, takové mechanické akumulátory. Představují významný posun v ukládání energie, i když samotný princip setrvačníků není nic nového. Setrvačníky se například používaly už u párních strojů, ale i dnes jsou součástí spalovacích motorů. No a jak takový setrvačník vlastně pracuje? Představte si ho třeba jako těžké litinové kolo umístěné na hřídeli, která je připojena k motoru, který je i generátorem. Abyste setrvačník roztočili, je třeba mu dát impuls, ideálně elektrický. Elektrickým motorem roztočený setrvačník nabere obrovskou kinetickou energii, která dosahuje několika desítek až stovek tisíc otáček za minutu. Po odpojení motoru se dál už točí jen svou setrvačností. V době, kdy má být energie uvolněna, se motor změní generátor a dodává energii do elektrické sítě. Setrvačníky vyrábí elektrickou energii s účinností až 85 Ztráta energie tak činí pouhých 15 což je myslím dobrý. Vysoké otáčky setrvačníky značně namáhají a proto musí být jejich materiál dostatečně pevný. Ke jejich výrobě se používají vysokopevnostní ocely nebo kompozitní materiály na bázi uhlíkových vláken. Aby setrvačník správně fungoval, musí být odpory proti jeho otáčení co nejmenší. Proto se k jejich uložení používají valivá keramická ložiska, ložiska magnetická nebo ložiska supravodivá. Umístěním setrvačníku do vakové nádoby vede k minimalizaci tření mezi setrvačníkem a prostředím, ve kterém se otáčí. Mezi výhody setrvačníku patří i to, že mohou být nabíjeny elektrickou energií získanou například i ze solárních panelů. Počet cyklů jejich nabití, roztočení a vybití je téměř neomezený. Dále mohou, na rozdíl od klasických elektrických akumulátorů, pracovat i při velmi nízkých teplotách. A to umožňuje jejich využití ve vesmírném prostoru, v kosmických stanicích a nebo i na jiných kosmických tělesech. A tak i vy buďte plní energie a setrvejte v pilné práci. Ciao. A jestli tam jsou vaši paní, a pánové učitelé, tak na shledanou.